Tragédie, které se děsí každý rodič. Tentokrát si svou krutou daň vybrala v Mostě. Pod koly autobusu tam skončil dětský život. K nehodě se ihned sbíhají lidé, přijíždějí sanitky. Nikdo už dívce ale nemůže pomoci. Já jsem seděla tady a najel tady autobus ze strany rána. Začali se sbíhat lidi k tomu kolu, no a začali říkat, že tam je holčička. Tragédie je o to horší, že se jí patrně dalo jednoduše zabránit. Na přechodu svítil zákaz přecházení. Dívka podle všeho naprosto zbrkle vběhla do silnice. Zemřela se 100 korunou a nákupní taškou v ruce. Alkohol u řidiče autobusu byl vyloučen dechovou zkouškou. Řidič byl z nehody v šoku. Z okna musel sledovat, jak dítě mizí pod koly autobusu. Holčička zemřela prakticky okamžitě. Příčina a okolnosti nehody jsou předmětem dalšího vyšetřování. Dívka u sebe neměla žádné doklady a dlouho se nevědělo, ke komu vlastně patří. Později matku policisté vypátrali, ta se ale zhroutila a musela být převezena do nemocnice. Martin Kočárek, Televize Nova.